Druhá příčka, cyklo tým Killy, ve složení Killinger, Killinger, Valeš, čas 29, 47, 81. A na třetím místě výběr SC 80 Chomutov, Beneš, Pleskot, Kopta, čas 31, 13, 48. Blahopřejeme, pánové. Kategorie 181 až 210. První příčka CSK Markus. Michal Burger Kubín. Čas 29, 56, 27. Druhé místo, Vánek z východu, Rys, Kohoutek, Hýsek, čas 31.08.77. Na třetí příčce Kooperativa ve složení Krmer, Havrda, Kasal, čas 31, 36, 18. CSK Markus, Vánek z východu a Kooperativa. Letos tři nejrychlejší týmy kategorii družstev 181 až 210 let. Jsme u nejzkušenější kategorie, měl to 211 let v součtu věku. První tým, Cyclic Team Kbely, Horáček, Trsek, Šustr,
čas 34, 34, 28. To je místo SKC Pečky ve složení Vokatý, Holík, Šturc. Čas 34, 39, 29. A třetí příčka, Erfan Cvenka, 1890, vysložený Henč, Rotman Stoj, čas 36, 54, 34. Tři nejlepší týmy v součtu věku nad 211 let, Cycling Team Kbely, SKC Pečky a RV Cvenkau. Kategorie žen, první místo IB Alcudia, Hisková, Mošová a poprosíme ještě Ladu Ekrtovou, aby přišla už teď s těmito děvčaty, dámami. Já zároveň pozvu i druhý tým, který tvořili dámy Hisková, Mošová a Ekrtová.
Zatímco vítězný tým dosáhl času 43:25:39, ten druhý 54:11:49. Takže já myslím, že se dáme nějak postupně na těch stupíncích prostřídají. Takže máme komplet. Tohle říkala paní Majková, že dorostou. Děkuji, dorostou.